Tým regionální televize TVS pro vás připravil krajský magazín. Vítejte u jeho sledování. Zlínský kraj připravuje přelomovou investici do modernizace trati Otrokovice-Vizovice. Ta by měla zásadně změnit ráz dopravy. 11 minut. To je doba, za kterou by cestující měli přijet vlakem ze Zlína do Otrokovic. Přispěje k tomu zásadní modernizace a elektrifikace trati, kterou Zlínský kraj chystá už několik let. Studii letos v únoru schválilo Ministerstvo dopravy. To je prostě úžasný první krok. Seč je malinký. Od roku 2008 se připravovala podobná studie proveditelnosti na stejnou stavbu. Tenkrát ta situace dopadla tak, že všichni spolupracovali aktivně, starostové, obce, samozřejmě Zlínský kraj, ale bohužel celé to řízení, zpracování té studie proveditelnosti spělo k tomu, že nejsme schopni prokázat ekonomickou efektivnost té stavby. Tehdy padl návrh realizovat pouze úsek z Otrokovic do Zlína. K tomu ale nakonec nedošlo, což dnes vedení Zlínského kraje kvituje s potěšením, protože by se patrně už nikdy nepodařilo zmodernizovat celou trať. Představitelé kraje, Zlínského magistrátu a dotčených obcí se pravidelně scházeli se zástupci správy železniční a dopravní cesty, která má rekonstrukce kolejí na starosti. Jednání ale nebyla jednoduchá. Některé hlasy z odborné veřejnosti byly skeptické s ohledem na to, že se jedná o náročnou stavbu, ekonomicky náročnou, technicky náročnou a že prosadit tuto stavbu bude téměř nereálné. My jsme museli všechny takovéto názory překonávat a podařilo se nám sjednotit názor všech obcí a měst. Ustoupili jsme v řadě věcí, jako je například to, že se někde rušily zastávky mezi Zlínem a Otrokovicemi. Má totiž vzniknout velmi moderní, rychlá páteřní komunikace s 15-minutovými intervaly ve špičkách. Ministerstvo dopravy na ní vyčlenilo 8 miliard korun. Výsledkem je to, že se opravdu podařilo prosadit velmi moderní řešení této trati, která má řadu důležitých míst, které jsou technicky náročné. Zejména se jedná o 3 křížení s komunikacemi, která se řeší různě pod podjezdem, vrchní části nadjezdem a u Otrokovic i vlastně takovým, řekněme, povrchovým tunelem. Nebudou chybět takzvané tiché koleje a moderní odhlučňovací prvky, třeba speciální tlumené materiály do výšky 1 metru. Celá trať Otrokovice-Vizovice se dočká elektrifikace. Úsek Otrokovice-Zlín-Střed se navíc dvoukolejní a maximální rychlost se navýší na 100 km v hodině. Zásadních změn doznají i samotné stanice. Zlínské nádraží se přesune blíž k ulici Gahurova. To Otrokovické zvýší svoji kapacitu a u stanice ve Vizovicích se vybuduje autobusový terminál. Teď je ale na řadě aktualizace územního rozhodnutí, pak získání stavebního povolení, výkup některých pozemků a výběr zhotovitele. Realizace přelomového projektu odstartuje patrně v roce 2019. Zlínský kraj podpořil mládežnický sport první dávkou dotací. Organizace a kluby žádaly o finanční injekce, aby mohly pořádat různé akce nebo zajistit vynikající trénink reprezentantům České republiky. Sport je oblastí, která se celkem pochopitelně těší finanční podpoře od Zlínského kraje. Ten v prvním pololetí roku 2015 rozdělí téměř 2 miliony korun formou dotací z Fondu mládeže a sportu na podporu jednorázových akcí i mladých reprezentantů. Krajští radní schválili podporu 140 organizacím na pořádání 147 akcí ve výši 1 290 000 korun. Už tradičně proběhne slovácký okruh ve Starém městě, mezinárodní silniční běh Rohálovská desítka nebo volejbalový turnaj starších žaček a kadetek ve Vsetíně. Podporu dalším 21 sportovním akcím ve výši 209 tisíc korun doporučila rada ke schválení zastupitelstvu. Na první pololetí odkývla pro sportovce zařazené do reprezentace dotace ve výši 451 tisíc korun. Finanční injekci dostane také celkem 22 nadějných jednotlivců ve věku 15 až 26 let, kteří reprezentují Českou republiku a bydlí i trénují ve Zlínském kraji. Další 2 mladí sportovci ještě čekají na schválení částky 42 tisíc korun zastupitelstvem. O rozdělení další části dotací, vztahujících se na druhé pololetí roku 2015, bude krajská rada případně zastupitelstvo jednat v létě. Příspěvky se můžou pohybovat v rozmezí 5 až 50 tisíc korun. Sportovci si letos přerozdělí celkově asi 3,5 milionu korun z rozpočtu Zlínského kraje.
Motivační seminář pro starosty obcí, kteří uvažují o účasti v soutěži Vesnice roku, pořádali v Kateřinicích na Vsetínsku. Nazbírat zkušenosti a inspiraci přišlo přes 60 zástupců obcí Zlínského kraje. Obec Kateřinice na Vsetínsku pořádala motivační seminář pro starosty obcí, kteří uvažují o přihlášení do soutěže Vesnice roku. Kateřinice totiž v loni vyhrály nejen krajské kolo, ale získali prvenství na celostátní úrovni a stali se tak Vesnicí roku České republiky 2014. Záštitu nad akcí převzal hejtman Zlínského kraje Stanislav Mišák, kterého na semináři zastoupil jeho náměstek pro životní prostředí Ivan Mařák. Chceme, aby se soutěže Vesnice roku zúčastnilo co nejvíc obcí z našeho kraje, protože Zlínský kraj svým charakterem je krajem vlastně venkovským a věřím, že máme co z tohoto pohledu nabídnout. V loňském roce, byť jsme slavili v republikovém kole maximální úspěch, získali jsme všechny tři stuhy, tak jsme měli přihlášených pouze 14 obcí. Já předpokládám, že tento seminář bude takovým podnětem k tomu, aby se přihlásilo daleko víc na letošní rok. Většina z 68 účastníků semináře byli právě starostové nebo zástupci obcí Zlínského kraje. Cílem jejich účasti bylo získat zkušenosti a praktické odpovědi na otázky související s účastí v soutěži. Z představených prezentací v loni vítězných Kateřinic bylo zřejmé, že jejich úspěch byl dán stmelením obyvatel a úzkou spoluprací obce, farnosti, školy a neziskových organizací a spolků, které v obci působí. A právě to bylo inspirací a motivací pro účastníky semináře. Přijel jsem se podívat, protože jsem nikdy za bývalého vedení neslyšel a neviděl jsem žádný projekt a hlavně bych chtěl spojit tu obec. Třikrát do roka pořádáme výstavu Zahrada Věšky, kde jsou 10 000 návštěvy, máme tam TJ Sokol Věšky, pořádáme šibřinky. A jejich ambice v soutěži nejsou malé. Samozřejmě to, abychom byli Vesnice roku 2015. S titulem je spojena také finanční odměna. Představitelé obcí teď musí udělat jen jeden krok, doručit přihlášku na Ministerstvo pro místní rozvoj, a to nejpozději do 30. dubna. Následně proběhnou krajská kola a 19. září budou v Luhačovicích vyhlášeny výsledky kola celostátního. S nápadem, jak co nejlépe využít bylinek a mladých částí rostlin, přišli organizátoři dalšího z tradičních kulinářských programů v Uhersko-Hradišťském Slováckém muzeu. Tentokrát se vařilo třeba pohankové risotto, kerblíková polévka nebo velikonoční nádivka, samozřejmě plná bylinek. Inspirací pro ty, kteří v jídle ocení čerstvé byliny, byl v Uherském Hradišti sobotní program Tvoříme v muzeu. Tentokrát s podtitulem Polévka i hlavní chod s bylinkami přijde vhod. V hlavní budově Slováckého muzea ve Smetanových sadech 14. března zavonily vepřové medailonky s petrželkou, pažitkou, cibulkou, libečkem i tymiánem, kerblíková nebo koprová polévka či řeřichový salát z ořechy. Řeřicha je první jarní bylinka, z toho se dělá jarní salát. Každá maminka to má dělat pro své dětičky, to je první bylinka. A my používáme všechny bylinky, no, že to nemáme ze své zahrádky, to kupujeme, ale to není ono. Správně se bylinky užívají až v máji, to si pamatujte. Koupili jsme jako třeba petržele, pažitku jsme koupili, kopřivy jsme natrhali, já jsem chodila po potoku, hledala jsem kopřivy. Maria Lekešová z Hluku, mimochodem autorka obsáhlé publikace Opomíjená jídla a zvyky, spolu s další pamětnicí Marií Hejdovou zařadili do jídelníčku jarní byliny, natě a kořenovou zeleninu. Nedávajte cizí bylinky, naše bylinky jsou nejzdravší, pamatujte si to. Můžete to dávat do masa, do salátu, do polévek, no prostě do všeckého. Kuchařky podle starých osvědčených receptů vykouzlili mimo jiné velikonoční nádivku, kterou dochutili pažitkou, mladou kopřivou, petrželkou, libečkem i listy pampelišky. Účastníci kulinářského dopoledne s chutí ochutnali také pohankové risotto s česnekem, řapíkatým celerem nebo mrkví. Pohanka je velice zdravá, má se aspoň jednou za měsíc vařit pohanková, něco z pohanky, buď pohanková polévka nebo pohankové risotto. Méně těch těstovin, z toho se stlusne, to věřte tomu, nebo to je jak když naše knedlíky, spíš pohanku nebo prostě brambory nebo prostě něco takového. A s léčivými rostlinami nazbíranými v lesních, lučních i polních biotopech a rumištích se návštěvníci Slováckého muzea mohli seznámit také díky aktuální výstavě, která bude v budově ve Smetanových sadech k vidění až do začátku června. Magazín Zlínského kraje je u konce. Hezký zbytek dne a na viděnou.